Nyní víme, že sumerská literatura se skládá především z eposů, mýtů, hymnů, nářků a takzvané moudré literatury. Tento malý kousek hlíny z knihovních sbírek v sobě ukrývá informace staré 4200 let. Jazykem je sumerština. Po desetiletích výzkumu nespočtu badatelů, včetně mě samotného, muž, který naučil svět vše, co ví o první lidské civilizaci, zemřel při pokusu varovat nás, že nic z toho není pravda. Jeho kolegové to varování pohřbili. Záznam zmizel v archivu, protože pokud měl pravdu, všechno, co nás učili o našem původu, je špatně. Jeho poslední slova před kamerou byla mrazivá: než zemřu, prosím, poslouchejte. Pochopili jsme to špatně, ne detaily, celý rámec. Tohle objevil Samuel Noah Kramer a právě proto akademické kruhy 30 let dbaly na to, abyste se o tom nikdy nedozvěděli. Filadelfský suterén. Archivy Předního východu v Muzeu Pensylvánské univerzity sídlily v suterénu, který podle všech svědectví voněl po prachu z hlíny a starém papíru. V roce 1988 tam Kramer strávil už téměř 6 desetiletí prací na jedné z největších sbírek sumerských textů na světě. Přibližně 30 000 tabulkách nalezených ve starověkém městě Nippur během 4 archeologických výprav mezi lety 1889 a 1900. Většinu těch tabulek poznal na první pohled lépe, než většina badatelů vůbec věděla, že existují. Toho roku se vrátil k jedné, kterou poprvé přeložil v roce 1949. K tabulce z Nippuru, datované přibližně do roku 2100 před naším letopočtem, popisující dialog mezi člověkem a božstvem o původu civilizace. Jeho překlad byl publikován téměř o 40 let dříve a dokonale zapadal do zavedeného výkladu. Bohové darovali civilizaci lidstvu jako božský dar, stejně jako tomu věřili Egypťané, stejně jako Řekové, stejně jako každá starověká kultura v rámci přijímaného historického záznamu. Jenže už 40 let ho na tom překladu něco znepokojovalo. Trvalý pocit, že je něco špatně, který se naučil potlačovat. V roce 1988 ve svých 91 letech s tím přestal. Jeho asistent uvedl, že seděl nad tabulkou 3 hodiny bez jediného pohybu, obracel ji v rukou a snažil se zapomenout vlastní publikovaný výklad, aby mohl původní sumerštinu číst, jako by ji viděl poprvé. Pak se zastavil. Na celé 3 minuty mu zmizela barva z tváře. Když konečně promluvil, jeho hlas byl sotva slyšet. Mýlil jsem se, řekl. Ve všem. 40 let. To, co objevil, nebyla drobná oprava. Bylo to něco, co by při vážném přijetí mohlo zbořit celý akademický obor. A lidé, kteří měli nejvíc co ztratit, se to dozvěděli během několika týdnů. Muž, který sám rozluštil mrtvý jazyk. Narodil se jako Simcha Kramer v Záškově na Ukrajině roku 1897 jako syn učitele hebrejské školy. Jeho rodina uprchla před pogromy za vlády cara Mikuláše II. A do Filadelfie dorazila, když mu bylo 8 let. Ve svých 20 letech bezcílně přecházel mezi učením, psaním a obchodem, než náhodou narazil na kurz sumerštiny na Dropsy College a setkal se s jazykem, který byl 2000 let mrtvý. Žádní živí mluvčí, žádná učebnice, žádná rozecká deska. Kramer se jim prokousával slovo po slově, tabulku po tabulce. Když v roce 1956 vyšla kniha History Begins at Sumer, prakticky tím dal modernímu světu celé jeho chápání první kapitoly lidských dějin. Každá učebnicová zmínka o sumerském vynálezu písma, prvním zákoníku, prvních školních osnovách nebo první milostné básni, to všechno vedlo zpět k překladům vytvořeným jedním mužem v tom filadelfském suterénu. Když archeologové kdekoliv na světě vykopali nové tabulky, posílali je jemu. V době jeho odchodu do důchodu v roce 1968 už byla sumerská literatura plnohodnotným akademickým oborem s odbornými časopisy, katedrami a kariérními drahami. A téměř nic z toho by bez něj neexistovalo. Jenže od 60. let se v jeho poznámkách pod čarou začalo objevovat něco zvláštního. Drobné poznámky, které bylo snadné přehlédnout. Určitý sumerský výraz nemá přesný anglický ekvivalent. Některé pasáže zůstávají pro tohoto překladatele nejasné. Jeho kolegové je četli jako běžnou akademickou opatrnost, jenže nebyly. Byl to první náznak toho, že si Kramer začal všímat něčeho hluboce špatného na rámci výkladu, který ho proslavil. Poznámky pod čarou, které nikdo nečetl. V 70. letech začaly poznámky pod čarou přibývat a jejich tón se změnil z opatrného na znepokojený. V 80. letech už napsal něco, co mělo vyvolat poplach.
Čím déle tyto texty studuji, tím méně si jsem jistý jejich skutečným významem. Jeho kolegové to odbyli mávnutím ruky. Sam už ztrácí rozum. Moc dlouho sedí v tom suterénu. Kramer ale nebyl sentimentální. Všiml si něčeho zásadního ve struktuře jazyka. Sumerština neměla slovo, které by jasně znamenalo náboženství. Neexistovalo v ní jazykové rozlišení mezi přirozeným a nadpřirozeným. Neexistoval ani rámec pro zázrak, protože neexistovala žádná představa normálnosti, kterou by zázrak mohl narušit. Sumerové jednoduše neoddělovali posvátné od světského. Tyto kategorie pro ně neexistovaly. A slovo, které generace badatelů překládali jako Bůh, ve skutečnosti znamenalo něco bližšího velké síle nebo plně vědomé přítomnosti, pojem, který jasně nepopisoval bytost v žádném smyslu, jakému by rozuměl moderní čtenář. V rozhovoru z roku 1987 řekl: Když překládám sumerský text o stvoření světa, používám anglická slova jako stvoření a svět. Ale už si nejsem jistý, že Sumerové měli něco podobného našemu chápání těchto pojmů. Myslím, že možná popisovali něco úplně jiného. Tazatel poznamenal, že jeho oči v tu chvíli působily pronásledovaně. A já strávil 50 let tím, že jsem jejich myšlenky zařazoval do kategorií, které by sami vůbec nepoznávali. Skutečný zlom ale přišel až s tou tabulkou z Nippuru, ležící v zásuvce archivu, která ho 40 let nenechávala v klidu, až do roku 1988, kdy konečně pochopil, co bylo celou dobu špatně. Co bylo na tabulce skutečně napsáno. Jeho překlad z roku 1949 popisoval božstvo, které darovalo civilizaci lidstvu jako dar. Úhledné. V souladu se všemi ostatními starověkými mytologiemi. Slovo, které přeložil jako dar, sedělo. Slovo, které přeložil jako člověk, sedělo. Slovo, které přeložil jako Bůh, sedělo. Všechno do sebe zapadalo. Jenže v roce 1988 si uvědomil, že špatně byl samotný ten zámek. Slovo, které přeložil jako dar, mohlo znamenat také probuzení nebo rozpomínání. Slovo, které přeložil jako člověk, mohlo znamenat spící bytost nebo nevědomého. Slovo, které přeložil jako Bůh, mohlo znamenat plně vědomou bytost nebo vědomou sílu. Při novém čtení s těmito významy tabulka neříkala, že bohové darovali civilizaci primitivním lidem. Říkala, že civilizace vznikla ve chvíli, kdy se lidé probudili k schopnostem, které už dávno měli. A že to, co Sumerové nazývali bohy, mohlo být jejich způsobem popisu stavů rozšířeného vědomí. Forem vědomí, ke kterým už moderní svět nemá přístup. Tohle nebyla drobná reinterpretace. Obracelo to celý text a možná každý další text vystavěný na podobných předpokladech úplně na ruby. Následující týdny Kramer znovu procházel své nejvýznamnější překlady a nacházel stejný problém text za textem. Na sumerské myšlení promítl moderní kategorie. Vybudoval 60 let práce na tom, co dávalo smysl akademickému myšlení 20. století, ne na tom, co byl sumerský jazyk skutečně schopen vyjádřit. Ukázal své závěry dvěma nejvýznamnějším osobnostem oboru. Dr. William Hallow z Yaleovy univerzity, který strávil 4 desetiletí budováním na Kramerových základech, prý zbledl. Same, řekl, tohle by zneplatnilo úplně všechno. Moje knihy, dizertace mých studentů, všechno. Dr. Miguel Civil z Orientálního institutu v Chicagu byl ještě příkřejší. Potřebujete si odpočinout. Tohle už není věda, to je zhroucení. Ani jeden z nich se samotným překladem skutečně nezabýval. A právě to okamžité odmítnutí od 2 lidí nejlépe kvalifikovaných k jeho posouzení je důvod, proč téměř nikdo mimo úzký okruh zasvěcených nikdy neslyšel, co Kramer v posledních měsících svého života říkal. Co akademický svět pohřbil. Samuel Noah Kramer zemřel 26. listopadu 1990 ve věku 93 let. Jeho nekrolog v The New York Times vyzdvihoval čestné tituly i jeho zásluhy o uvedení sumerské civilizace do povědomí světa. Nezmínil ale jeho pochybnosti z posledních let života. Neuznal ani to, že muž, který celý obor definoval, strávil závěr života tvrzením, že obor stojí na zásadním chybném výkladu. Rozhovory, které v posledních měsících poskytl, byly natočeny na kameru. Lidé, kteří byli přítomni, tvrdí, že ty záznamy existují. Podle zdrojů obeznámených s archivy Penn Museum nebyly tyto nahrávky nikdy zveřejněny. Nikdy nebyly součástí žádné oficiální vzpomínky a nikdy nebyly zpřístupněny širší akademické komunitě. Instituce, která je uchovává, se jednoduše a tiše rozhodla nechat je ležet v archivu. Jeho dřívější překlady zůstaly v učebnicích.
Výklad, který se v posledních letech života snažil zbourat, zůstal nedotčen, protože alternativa by vyžadovala, aby každá instituce, která na jeho práci stavěla, zároveň přiznala, že samotné základy byly špatně. A žádný akademický obor to dobrovolně neudělá. Halo ani Civil nejednali ze zlého úmyslu. Jednali podle institucionální logiky. Cena za přiznání, že základy jsou chybné, je vyšší než cena za ignorování člověka, který to tvrdí. Zvlášť, když je tomu člověku 91 let a od smrti ho dělí jen týdny. Jenže Kramer nespochybnil pouze své překlady. Dospěl k něčemu mnohem většímu. Nikdy nemělo být slyšeno. Ve svém posledním natáčeném rozhovoru, několik týdnů před smrtí, se pokusil vyslovit to, k čemu celou dobu směřoval. Ukázal na matematiku, sumerskou 60kovou soustavu, systém, který dodnes používáme pro měření času a úhlu. Běžné vysvětlení říká, že číslo 60 je dělitelné mnoha čísly a proto je praktické. Kramerova otázka ale byla jiná. Co když to nebyla volba? Co když jejich vědomí strukturovalo množství způsobem, který činil 60 přirozenou jednotkou? Ne proto, že si ji vybrali, ale proto, že ji tak prožívali. Ukázal na astronomii. Sumerské hvězdné mapy přesné na několik obloukových vteřin. Záznamy planetárních cyklů tak přesné, že evropští astronomové během renesance stále používali sumerská základní data, 2000 let po zániku Sumeru. Běžné vysvětlení mluvilo o trpělivém pozorování. Kramer se ptal, co když nepozorovali, co když tyto vzorce vnímali přímočařeji, způsobem, ke kterému moderní mysl už nemá přístup. Ukázal na náhlý vznik. Zavlažovací systémy ohromující složitosti, monumentální zikuraty, metalurgii bronzu, urbanistické plánování. To všechno se objevilo kolem roku 4500 před naším letopočtem téměř bez jakékoliv vývojové stopy. Standardní výklad, rychlá inovace. Kramerův výklad. Co když tyto technologie nebyly vynalezeny? Co když se jednoduše staly náhle zřejmými myslím, které prožívaly svět způsobem, v němž byla řešení samozřejmá? Pak řekl něco, kam za ním žádný z jeho kolegů nebyl ochoten dojít. Všiml si, že tabulky z posledních století Sumeru, texty vzniklé během kolapsu civilizace kolem roku 2100 před naším letopočtem, jsou jiné. Nejen obsahem, ale samotnou kvalitou myšlení, které představují. Byly konkrétnější, praktičtější, méně zaměřené na to, čemu říkal kosmické principy. Jakoby se civilizace nehroutila jen politicky, ale i kognitivně. Jakoby způsob vědomí, který umožnil vznik raného Sumeru, postupně mizel a pozdější Sumerové psali jako lidé, kteří už nedokázali porozumět textům vlastních předků. Sumerský královský seznam, zachovaný na Welt Blundelově hranolu v Ashmolean Museum v Oxfordu, vykazoval stejný vzorec. Nejstarší králové měli vlády trvající desítky tisíc let. Pozdější králové už jen běžnou délku lidského života. Standardní výklad, mýtus přecházející v historii. Kramerův výklad, záznam kognitivní proměny. To, co nejstarší Sumerové prožívali jako vládu, jako určitý způsob existence v čase, se postupně změnilo v něco omezenějšího, obyčejnějšího. V něco, co by pozdější civilizace rozpoznali jako lidský život. Naklonil se ke kameře a vyslovil věc, kterou jeho kolegové odmítali slyšet. Myslím, že pád Sumeru nebyl politickou událostí, byla to událost vědomí. Něco se změnilo v tom, jak prožívali realitu. A jakmile se to změnilo, už nedokázali udržet to, co vybudovali. Odmlčel se. My jsme jejich potomci. Žijeme v následcích té změny. Snažíme se číst jejich texty, ale nejsme schopni jim porozumět, protože stojíme na druhé straně té propasti. Tazatel nevěděl, co říct. Kramer se podíval na své ruce. Než zemřu, prosím poslouchejte. Pochopili jsme to špatně. Ne detaily. Celý rámec. Co se stále vyučuje? Jeho nekrology vyšly v listopadu 1990. Konference pokračovaly dál. Učebnice vycházely v nových vydáních se stejnými překlady. Jeho kolegové dál budovali kariéry na základech, které se Kramer v posledních letech života snažil rozebrat. 3 věci zůstávají dodnes nevyřešené. Natočené rozhovory. Záznamy Kramerových posledních úvah podle lidí obeznámených s archivy Penn Museum v nějaké podobě existují. Nikdy ale nebyly zveřejněny ani zpřístupněny externím badatelům. Nejpodrobnější svědectví o tom, co podle předního světového sumerologa bylo špatně, zaznamenané několik týdnů před jeho smrtí, neexistuje v žádném veřejném archivu. Nové interpretace. Malý okruh badatelů zabývajících se studiem vědomí a kognitivní antropologií navázal tam, kde skončil. Jejich práce se však nikdy nedostala do hlavního proudu akademického světa.
Institucionální odpor podle nich nesouvisí s důkazy, ale s kariérami, které by bylo nutné přebudovat, pokud by se ty důkazy začaly brát vážně. Samotné tabulky. V institucích po celém světě existuje přibližně 100 000 sumerských tabulek. Přeložena byla méně než polovina a překlady, které existují, vznikly v rámci výkladového rámce, který Kramer odmítl. Ty tabulky stále leží v muzeích, stále jsou vykládány pomocí kategorií, které označil za zásadní omyl. A stále čekají na někoho, kdo se na ně podívá stejně jako on na tabulku z Nippuru v roce 1988 s ochotou zapomenout, co údajně mají říkat. Než zemřu, prosím, poslouchejte, pochopili jsme to špatně. Ty rozhovory jsou stále v tom archivu, tabulky jsou stále v těch muzeích. A dějiny, které učíme každého studenta, jenž vstoupí do učebny, jsou stále těmi dějinami, o nichž Samuel Noah Kramer v posledních letech svého života tvrdil, že se nikdy neodehrály tak, jak si myslíme. Napište svou teorii do komentářů. Co podle vás Kramer skutečně objevil?